Takže čus lidi, já vás vítám u dalšího videa ze hry Melon Sandbox. A dneska uděláme takový příběh, jo? Například nějaké věci, takže uvidíme se, až to přichystá. Takže čau. Takže už tomu připravené, koukejte na tady tohle bulenty, nebo co to je. A jdeme. Tak tady tohle si nešmejte. Jdem dál. Další díl. Houba. Chci muchomu. Já vezmu. Ty jo. Tak to zastřelím. Zlámu ruka. No tak jdeme vytáhnout tady to. Uvidíme, co to bude. To je tady to. Vypadá to, že to má minigun. Tak tady to je zase divné. Další. A už se to rozdělá. To je nějak šíleně. To je jediný v autobusu a ještě je řidič. Uvidíme se, jak budeme tam na konci. Ježiši, to se. Nechápu, jak můžeš v autobuse umřít, když tam jsou nějaké sedačky. Ale dobře, jdeme někam dál. Další díl. Je po tobě za to, že jsi mi nezaplatil. Moje koule. Mé kuličky. Mé koule. Mám zbraně. Tak to si rovnou otočím a vezmu. Tak, mám zbraň. Mé koulečky. Mám milované koule. Mé péro. Vyhrál jsem. Jo. Au. Já to kašlu. To zase bylo blbý. A už jsme u konce lidi, takže pokud se vám video líbilo, přidejte like, obět, zvaneček a čau.